Sotva zpěvák Michal David úspěšně dokončil muzikál Kadmidlář, už začíná pracovat na dalším. Tentokrát to bude ovšem pro mladší generaci a v hlavní roli bude skupina Five Angels. My jsme byli u toho, když se děvčata od Michala tuto zprávu dozvěděla. Tak holky, jsme se rozhodli s naší produkcí, že na vás postavíme muzikál. David Five Angels objevil už před 2 lety, kdy mu předskakovali na koncertě v Lucerně. Napsal jim už několik písniček a teď dokonce pro ně chystá muzikál ve stylu High School Musical. A o tom, koho obsadí do hlavních rolí, neváhal ani chvíli. Mají za sebou spoustu vystoupení a mají praxi. Zatímco děti, které třeba teprve začínají, tak s nima se docela těžko spolupracuje, protože neznají samozřejmě veškeré ty věci kolem showbiznisu. Není co holky už jsou protřelé, vědí, jak to chodí v naší branži. Vlastní muzikál ale nebyl jediné překvapení, které zpěvák pro Five Angels měl. Tak jsem myslel, jako, že by mohli udělat třeba duet s Vojtou Dykem. Protože až uvidíte, že holky většinou tančejí v teplácích, tak s tím Vojtou se to docela dobře kombinuje, protože ten je taky v teplákách pořád, že jo. My jsme z toho všichni úplně hrozně paf, mně se dost, jako všechny 4 vlasy jsme postavili na hlavě, to je úplně skvělý. No tak určitě jsme hrozně rádi, protože spolupracovat s někým jako je Michal David, tak to je fakt úžasný. A protože holky mají skupinu Nightwork opravdu rády a pořád si zpívají píseň Tepláky, udělali si na ní i taneční kreace, do které se zapojil dokonce i Michal David. A musíme říci, že kule doprava dávat opravdu umí. Tepláková souprava, kule, dej se doprava. Na nový muzikál, kde budou holky v hlavních rolích, se můžete těšit už příští rok v březnu. Zatím se dokončuje scénář. Lenka Špilarová, Televize Prima.